Ahoj, děti. Podíváme se na násobení čísla 3, strana 11, zlatý pergamen. A co tady Matýsek má na něm? Má na něm přehled příkladů násobení číslem 3. 0x, 1x, 2x, 3x, 4x, 5x, 6x, 7x, 8x, 9x, 10x, 3 rovná se a řada výsledků. 0, 3, 6. 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 tvoří řadu násobků 3. Pojďme si to procvičit, abychom poznali násobky 3. Násobky čísla 3. Dejte houby do správného koše. Ten nalevo je násobkem čísla 3, čili houba s číslem, na kterém je číslo, které je násobkem čísla 3, bude vlevo. No a ten zbytek není násobkem čísla 3, bude vpravo. Tak jdeme na to. 18. Byla 18 v řadě? Byla. Ale já bych to udělal ještě jinak. Já to vemu pěkně po pořadě. Takhle. Ne, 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 já to budu přebírat ty houby. Takže nejdřív tam bylo 3, potom 6, Potom 9, potom 12, 15, 18 jsem tam dal na začátku, 21, houba 21, dvacet 24. Dvacet tak, 27, kde pak mám houbu s 27? Tady a 30. A to by mělo být všechno. Dáme tam tyhle ty houby doprava, protože to nejsou násobky. Uvidíme, jestli jsem něco nepřehlédl. Zatím to vypadá dobře. Košíček si to bere, že to není násobek. A tak ještě ti to tady dám všechno. Páne, 29 taky není, 7 taky není, 28 taky není. Podívám se na správné řešení. Takže 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 jsou násobky čísla 3. Tak se podíváme ještě na jednu hru. Násobky čísla 3, kliknutím označte lodě z násobky čísla 3. Tak a já už si tady trošku troufnu to brát na přeskáčku. Takže vím, že násobkem čísla 3 je 9. 18 taky, 13, tady 21 je také násobek, 6 v té řadě je také, 27 tam je, 15 tam je, 30.

Tak já si myslím, že řadu násobku čísla 3 už trošku umíme a vy, jestli to ještě potřebujete, tak to procvičte na nějakých hrách.